Magnesia Litera, nominace. Anacima, Probudím se na Šibuji. Kompozičně pozoruhodná kniha snoubí vztahový příběh, mystérium i cestopis. Pražská studentka překládá povídku tajuplného japonského autora a touží po Tokiu, zatímco její magické mladší já je v tamní čtvrti uvězněno. Univerzitní prostředí se mísí s asijskou exotikou, doslovné přechází ve snové. Zda kniha vyhraje, sledujte 7. dubna ve 20:20 na ČT Art.